Jak jsem si to udělal, tak jsem si i sežral. Nikdy jsem nevěřil těm prolohaným děvkám. Nenadarmo se říká, jaký si to uděláš. Takový to máš, chceš být bankáč, pracháš nebo popeláš. Sám to dobře víš, když máš o korunu víc. Všichni se moc vyptávaj, jak si to udělal. Kluci, jde to lehce, ale nesmíš být koště. Smeták, feťák, nehýbat se jak 10 let starý ležák. Znal jsem týpky, co si udělali, to by prohráli. Bruntalský skandály, v zimě sandály, klasický mentály. Udělali tolik věcí jako z filmu. Naivně si mysleli, že se to dá stopnout a vystřihnout, že zazní klapka a postav se tam znova. Realita je ale jiná a tak tě pěkně mrdá. Duševní mrzák, už odmala podělával koho mohl, takže hurá. Že škola života umí být vážně tvrdá. A chtěl nechtě tohle pravidlo dopadlo i na toho zmrda. Jeho matka už nemá být na co hrdá. Chlapec už je v base a tam ho mrdá. Pada podobných týpků je v chátku, ne v klídku. 20 let na tvrdo trvá. Někdy je to vážně crazy. Jaký si to uděláš, takový to máš. A přeji si, aby si i ty nedoplatil na svý činy. Ale počítej s tím, že si tě pak najde pocit viny. Proto mám na prvním místě hrdost a čest. Proto vám dávám na podporu zdviženou pěst. Záleží na tobě, jakou cestou se vést. A jestli tě na jejím konci potká ten trest.